Pro ložnici jsem vybrala extra mat od Primalexu, který je krásně bílý, skvěle kryje a navíc nezanechá kocoury v mém díle. Barvu jsem pořádně promíchala míchátkem, který je taky standardní součástí balení. Váleček mírně namáčím do barvy a pootáčím tak, aby barva byla po celém povrchu válečku, ale přitom z ní nekapala. Děkuji Petrovi za radu. První, co maluji, jsou barevné přechody po nábytku. Tahy provádím do ztracena. Pak štětcem hrany a rohy v celé místnosti. Tam je potřeba trochu trpělivosti, ale výsledek určitě stojí za to. To je potřeba udělat dřív, než začnu malovat válečkem. Abych netahala kyblík s barvou, odlej si trochu do vaničky, ze které si pak barvu nanáším na štětec nebo váleček. Zkušenější namáčí váleček rovnou v kyblíku s barvou a otírají na mřížce, ale já jsem začátečník a vyhovovalo mi to ze začátku takto. Pak už jsem používala malířské grify. Malbu do plochy jsem začala stropem, nejprve kolem lustru a pak celý strop. Je dobré používat trochu delší tahy.